Pardubický kraj jako první vyhlásil stav hromadného postižení osob. Situace v nemocnicích je kritická, nestíhají nápor pacientů s COVID-19. Ve vysílání hlavních zpráv je teď s námi hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Dobrý večer, pane hejtmane, tak jak to teď vypadá u vás v nemocnicích? Dobrý večer. Skutečně mohu potvrdit, že představenstvo mě informovalo, naší akciové společnosti samozřejmě mám na mysli, že tento stav hromadného postižení osob byl vyhlášen k 16. hodině. Jedná se skutečně o mimořádnou situaci. Tento pojem je využíván obvykle tedy v intenzivní péči při například hromadném neštěstí, jako je nehoda autobusu, letecké neštěstí nebo něco podobného, kde je obrovský nápor na lůžka standardní nebo intenzivní péče. My jsme ovšem v nestandardní mimořádné situaci, protože tento stav je setrvalý, dlouhodobý a ten nápor právě přijímáním covidových pacientů je enormní. My máme v Pardubickém kraji v současné době 501 osob, které jsou hospitalizovány se středně těžkým či těžkým průběhem tohoto onemocnění a chtěl bych zdůraznit, že to jsou jenom toto, čistě toto jsou takzvaná covidová lůžka. Vedle toho samozřejmě naše nemocnice musí poskytovat další péči dalším pacientům, takže je to velice náročné, protože naše nemocnice zajišťují také očkování a testování, čili té práce je strašně moc. Takže pane hejtmane, další lůžka pro nové covidové pacienty u vás už nejsou, pochopil jsem to správně. Co bude tedy dál? My nejsme už schopni vytvořit skutečně žádné další lůžko. V některých nemocnicích pacienti s covidem leží už jenom na přistýlkách, například v Krudimi, v Pardubicích, ale máme naplněny i ostatní nemocnice. Dokonce už jsme dneska požádali o přesun jednoho z pacientů. Tento pacient byl vrtulníkem transportován z Ústí nad Orlicí do Ostravy. Čili žádáme v tuto chvíli o výpomoc okolní kraje, případně další části České republiky. O situaci v Pardubickém kraji byl také národní koordinátor intenzivní péče, takže situace opravdu je kritická a já v tuto chvíli mohu jedině potvrdit to, že hejtmané před 14 dny, když jednali s vládou, tak postupovali správně, protože ta situace napovídala tomu, že ta krize teprve přijde a přišla. Pane hejtmane, takže vy jste to už naznačil, běžné operace, napadá mě operace žlučníku slepého střeva, to u vás v kraji teď nejde? Takto. My nejsme schopni už rozšiřovat ta covidová lůžka, protože skutečně není v tuto chvíli už technika ani dostatek personálu. Ale tak, jak jsem se ptal a byl jsem ubezpečen, pokud jde o další urgentní výkony, jako jsou například ikty, čili mozkové mrtvice, infarkty anebo další urgentní medicína, tak ta prozatím zajištěna je, ale i tam jsme hraniční. Čili je to opravdu velice vážná situace a nikdy v historii ji naše nemocnice nezažila. Jenom ještě stručně. Ten vyhlášený stav se týká jen nemocnic, obyvatele vašeho kraje ho nějak jinak nepocítí. Tak my budeme dělat všechno pro to a ostatně pan ministr zdravotnictví už tweetoval na svém twitterovém účtu, že tu situaci chápe, že nesmí samozřejmě docházet k tomu, aby nebyla poskytnuta bazální péče jakémukoliv pacientovi, ale to je přesně ten moment, ten bod zlomu, protože my v podstatě upozorňujeme na to, že všechny další příjmy budou znamenat, že například jednotliví pacienti bude jim poskytnuta jenom ta opravdu nejbazálnější péče, ale ne ta, na kterou jsou běžně standardně zvyklí v České republice. Pane hejtmane, děkuji za vaše slova pro hlavní zprávy. Dobrý večer. Pěkný večer. Naschledanou.